obci Chlebičově oslavili manželé i noví v obřadní síni s vedením obce zlatou svatbu, tedy 50 let společného života. Všechny přítomné zde srdečně přivítal starosta obce, který se také ujal slavnostního projevu. Abych vám popřál k vzácnému jubileu a zároveň poděkoval za vaši dlouholetou práci a za všechno, čím jste obohatili vaše blízké i celou naši společnost. Poté byli manželé i noví vyzváni, aby společně stvrdili svůj manželský slib. Tuto událost pak spečetili svým podpisem do pamětního listu. Při této příležitosti vše spečetili slavnostním přípitkem, nechybilo však ani manželské políbení. Poté všichni přítomní manželům srdečně poblahopřáli a předali dárky. A obec jim dala malý dárek společně s pamětní listinou obce. No, jeden druhému musí důvěřovat, no. A tak to potom klape, jinak ne. Já bych řekl, to je jak počasí. Pořád není hezky, někdy prší, někdy pěkně a v tom tež to takové. A tak se to musí brát, podle mě. Pro mě je tato zlatá svatba zvlášť významná, protože jsou to moji sousedé a vždycky soutěžíme, co kdo bude mít první, takže mě se zlatou svatbou předběhli a do života bych jim přál hodně štěstí, hodně zdraví a hodně elánu, který doposud mají. I my se k přání přidáváme a jubilantům přejeme minimálně dalších společných 50 let života. Z Chlebičova Markéta Jeníková.